zdraví tě, Bozy, a já tě vítám mého dalšího videa z Robloxu. Dneska tady máme Super Hero a jdeme na to. je vlastně pod youtuberem Denise, což si myslím, že většina z vás bude znát tohle youtubera. A já, abych pravdu řekl, já se tuhle minihru ještě v životě nehrál, proto se na ní společně podíváme a uvidíme, co tady všechno jde dělat. Takže, co tady uh, jde, já jsem se tady spavnul před uh, takovým kolem, kde je napsaný koupit a za mnou bylo prodat, takže já se půjdu podívat na to koupit. A ah, ok, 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 abych to nějak pochopil, abych to nějak pochopil, Spiderman. Aha, aha, jo, takhle, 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 chápu. Takže tady máme různé klásy, momentálně já jsem teda uh, player a mám tady uh, punch a kick, ok. Pak je tady Spider-Man, Black Widow, Superman, Kapitán Amerika, Iron Man, Batman, Thor, Hulk, Denis, OK, dokonce Denis, Thanos a. Jo, dobře, poslední teda Thanos. OK, lidi. Tak jo. Takže my teda momentální chvíli, uh, abych to teda pochopil, takže my teďka momentální chvíli jsme teda player a můžeme punchnout. Ne, takhle. Já si to tady můžu vlastně označit, takhle když tam jedničku a budu klikat, tak budu dát punch. Pak je tady kick to je klasika a to je všechno. Dobře, takže my momentálně teda asi, ou, oh, tady je kapitán Amerika lidi, tady je kapitán Amerika, hustě, hustě. Takže já teďka můžu jít sem, teoreticky, nebo nemůžu. Jo, moment, co je tady ten čas? Uh, jo, za tři a čtvrt minuty. A když půjdu tady do toho startu? Oh, OK, OK, OK. Zajímavý, tady jsou teda různé kojníky. A můžu teda s lidma bojovat, teda už jakože, asi jo, ne? Jo, můžu, můžu. Můžu, přede mnou utíkat, ten kriminálník. Takže já tady, já se tady vlastně expím, abych následně si mohl koupit další třeba klásu. Což je docela super a hustý. Takže já tady zkusím tady borce zabít zase. Tak, budeme tady sbírat uh, lepky. Momentálně sbíráme lepky, mám jich 20. A jo, takže já zkusím třeba zabít tohohle velkýho, který by mi mohl toho dát hodně. Jestli to chápu dobře. A, a, a hlavně, ať mi to nevyžere tam ten typek. To bylo docela špatný. Pojď sem, pojď sem, pod sem, pod sem. On do něj nekopne schválně. Mám ho ale, dobrý, mám ho, pecka, pecka. On se mi ho, on mi ho chtěl sebrat normálně, on mi ho normálně chtěl sebrat. Tak to se mi vůbec nelíbí. Potem, pod sem kriminálníku, já tě chytím, tak. A co je, dostaneš pěknou bídu, tak. Dostal. A backpack mám plný, OK, momentálně teda mám plný backpack těch lebek. OK, tady už někdo takhle skáče. Takže já bych teďka, ok, já si tady vezmu teda ještě nějaký ty kojiny, co tady jsou, protože ty se hodí, ty se hodí, už mám přes 500, což je super, 600, paráda, já se teda vrátím a půjdu zkusit prodat ty lepky, což by mělo být teda tady, a fakt že jo, a mám najednou 1100, 1100 koinů. což je paráda, a podívám se kolik stojí třeba ta první, První klása, nějaká ta normální, tohle je player a Kolik stojí tady. a ah, takže Spider-Man stojí 4000. Spider-Man stojí 4000. OK. Takže my máme 1100. A můžeme si kopit třeba i nějaký ten backpack? Můžeme si kopit i nějaký ten backpack? <laughs> backpack, jo, tady. OK, OK. Tady už jako máme nějaký backpacky. A já si možná kopím za tisícovku. Já si možná kopím za tisícovku. Jo, co můžu z toho? si kopím, jo. Jsem dostal takovouhle brašničku, takže za tisícovku. Sice jsem ztratil tu tisícovku, mám jenom e, kilo, ale to vůbec nevadí, protože teďka se nám toho tam vejde více a přes 200 200 těch e, 200 lebek, takže e, budeme mít rychleji to vydělaný, Takže to je dobré. Musíme, musíme přemýšlet trošku jinak, jakože trošku logicky a do toho ještě tady budu sbírat tyhle ty koníky. Jinak dámy a pánové, pokud se vám tohle video bude líbit, určitě budu moc rád za like a pokud bychom dali na tohle video třeba přes 400 lajků, bylo by to opravdu super, takže určitě třeba tohle video lajkujte a můžete i sdílet svým kamarádům, který třeba rádi hrají Roblox a rádi třeba ho sledují a neznají mě, bylo by to fajn, a mě by to hodně pomohlo, jinak uh, lidi děkuju moc, o, oh, battle nějaký. Oh, battle, battle, battle. Já jsem se připomněl nějakého betlu. Ježíš Maria. Ježíš Maria. Kapitán Amerika! Lidi, on mě chce zabít kapitán Amerika! Pomoc! A já nejsem zločinec! Zabiju. Uh. Jo. Lidi, on mě zabil kapitán Amerika. Ne! O mě zabil kapitán Amerika, jak se to mohlo stát? To se nesmělo stát, ne, sakra. Sakra. Ach jo. No, dobře, uh, jdeme teda pokračovat, <laughs> do toho betlu si asi ještě úplně ne nemůžu dovolit jít, protože ještě úplně na to nejsem dobře, jakože jsem furt player, že jo, až budu třeba Spider-Man, tak možná, možná bych si tam moh uh, mohl už dovolit jít, ale teďka rozhodně ještě ne, ale jsou tady ty betly, no, jsou tady betly mezi těma superhrdinama, což je docela super, což je zajímavý takový, takže to je rozhodně fajn. Takže my tady ale momentálně teda budeme mlátit kriminálníky, který jako si nezaslouží žít, protože jsou velice zlí. Jsou velice zlí a zkusíme tady, zkusíme tady vzít tohle týpka. Tohoto kriminálního bose, který dává docela dost zlebek. Tak pojď, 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 pojď. Jo, mám to, yes, yes. A teď máme hnedka dalšího. Teď máme hnedka dalšího. Tak zkusíme ho zabít. Zkusme ho zabít. Pojď, pojď, pojď. Pojď, sakra. Zmátíme ho. Do rohu, do rohu s tím. dujte ho. Ne, on mi to vyžral. Dobře no, tak mu to nebudu brát za zlý. Nebudu to, mu to brát za zlý. Já si tady vezmu tyhle ty malinký. Pojď sem, Tak, pocem. tak. Skopuť tě. Skopu tě. ty parchanté. Mám tě, nice. Tady koník. Paráda. Ty, co se schováš u té popelnice? Tady se neschováš, kriminálníku. Rozkopu tě. Tu máš. To pecka, dobrý, dobrý. Tak, dostávají bídu ale, dostávaj pěknou bídu. dostávají úplnou bídu, takže dostanou ještě větší. Umřete, umřete. Pojď sem, Tak, jinak tamhle si můžeme otevřít třeba další lokaci, jako je prison. Což je husté. Což je, hele, tady někdo nechal lepky. Ok, chci si je vezmu, viď? Uh, co? Ty kapitán Amerika, ne? On, on, to dává na ránu prostě. On dává ty, on, lol. On prostě, on hodí ten štít a on dává toho bose třeba na ránu. Hej, tak to je husté. To je husté. To je husté. Pojď sem. Ty sež můj ale, kámo. Ty, tebe nikomu nedám, tebe nikomu nedám. Než než jsem přiletí ten štít, vole. Než že jsem přiletí ten štít. Nesmíš by ho vyžrat, nesmíš by ho vyžrat, ten Poď Pojď, pojď, pojď. Z tebe dostanu hodně, pojď. Uři. No tak uři! Lidi, on nechce uřít. Pojď, rychle, rychle, ne, nikam nechoď, ty seš můj, ty seš můj, tak. Yes! Mám to, mám to. 50, 50 lebek, OK. A máme plný baťoch, OK. Nebo nemáme? Podle mě máme, ne? Ačka, když ho zabiju tohle. Hmm, tak by mi mě to mělo ukázat, ukáž. Jo, mám plný backpack, OK, mám plný backpack. Takže to jdeme prodat, jdeme to prodat, uvidíme kolik teda dostaneme teďka, já jsem na to třeba upřímně zvědavý, e, tady to prodáme. Skoro tři tisíce, což je super, Ty ještě jedná rád a můžeme si koupit Spiderbeda. OK, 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 jdeme prodat to, co jsem si teďka tady nafarmil, mezi tím střihem, co jste tady teďka měli, a uvidíme. U uh, pět tisíc, jej, lidi, jdeme si koupit Spidermana, jdeme si koupit Spidermana, yes, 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 Spiderman, uuu, uh, trada, lidi, jsem Spiderman, lidi, jsem normálně Spiderman s taštičkou, chápete to? Spiderman s taštičkou, ty krásu, takže co náš Spiderman umí? Umí, uh, jasně, pavučiny, takže takhle na dálku. OK, paráda. Paráda. Jo, to se mi líbí. Dále umí teda jasně. Takhle kopanec. Pojď sem. Nádhera. A všechno to jde rychlejc. Takže paráda lidi. Máme, spi máme sp Spidermana, což je teda parádička, ty kráso. A Wow, no paráda, to ještě bych si mohl teda nafarmit nějakou novou tašku, nějakou třeba uh, lepší, která by se hodila k tomu Spidermanovi, protože tahle se k němu moc nehodí jako, taková taštička úplná, takže uvidíme, jinak tak já, já tady zkusím si nafarmit ještě nějaký bodíky a uvidíme, kolik tam stojí další taška a když tak bychom to pošéfili docela, když tak bychom to docela pošéfili, jinak já tady zkusím pesím o tohle borce, tak paráda, paráda. Jinak tady na té druhé straně bychom, bychom bojovali proti tomu prize. OK, OK, pojď sem, pojď sem, pojď sem. ty jsi můj, ty seš můj. Nechci. Yes, mám to. Haha, ha. jsem ti to vyžral, Spidermane. Ty jsi totiž fakeový Spiderman. Ty jsi fufu Spiderman. To tady je kapitán Amerika, hustě, hustě. Tak, teďka tady chci mám tohle, nice. Tak. Tamhle, ty, ty mi jdeš do cesty takhle, jo? Ty si takhle dovolíš mi jít do cesty. To mi třeba vůbec nevadí, ale... Všechny vás tady porazím. <laughs> jo jo, jo jo, tyjo, ty jo, od toho pléra to bylo docela pomalý. Ale teďka, teďka lidi, úplná pohodička, ty Na tři hity, myslím. Jeden, dva, tři a mám ho. A mám ho, ty kráso. Paráda. A vlastně s tím webshotem na dva, ne? Jo, nad, s tím webshotem na dva prostě. Když po něm, když po něm střím tu pavučinu, tak prostě ho, ho dám na, na, dvě, na, dvě rány, což je hustý, což je fakt hustý. Takže já teďka to půjdu prodat, uh, co jsem teďka nazbíral. Máme momentálně teda 3800, podívám se, kolik tady jsou ty backpacky ještě. Protože bych potřeboval nějaké ještě. Jo, tady ten za dva. Hej, ten by se možná k němu hodil. I když jako, ne, že hodil, ale jako lepší než tam. OK. <laughs> Spider-Man na hlavě, teda na hlavě, na zádech. hustý <laughs> lidi, hustý, dějte se, dějte se na mě. Dějte se na mě lidi Já jsem úplný úplnej spidey Já jsem úplný spidey Ty kráso, dívejte se na mě No, každopádně lidi, tohle bude všechno z tohle videa Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like a doufám, že se vám video líbilo Když tak určitě video sdílejte Napište do komentáře, jestli chcete, abych v tomhle tom pokračoval Když tak napište nějaké jiné minihry, které by se vám ode mě líbily A dámy a pánové, tohle bude všechno Mějte se hezky a u dalšího videa za příště Ahoj.